poradni. Moje menedżer Krawa. Chciałam to przedstawić. Takie menusy Darknowa, ale to jest tak. U Aria usiadła u nocy syrop. Co w tym roku? Nie mocno witała. Jako ja trenowała mnie, a tak już nijak. Jsem tam občas vytáhla na nějakou tu výčku, ale pokud mě nevytáhla, tak ostatně čekám, až mě zase někdy vytáhne na výčku. A určitě, až mě zase vytáhne na výčku, tak jich musím taky zlat, aby jsme to i natočili. Jo, takže tak. Tak je moje, no, tak to by bylo asi tak to důvod. A, jmenuji se Darknova podle na barvy srsti. A hodně jsme spolu s Ariel jezdili do divna. Byli jsme i v F, oni jsme dělali kresty. A jo. Jsem jí ten Clyde Zale. To si jistě líbím. To bych tak dala snad co půjky. Moje nejoblíbenější jídlo jsou jablka. Jablka a mrkve. Ale spokojím se i se senem. A teď po dlouhý době jsme se zase přestěhovali a momentálně máme stáje na starší ranči. Tak jo, to je asi tak všechno. No. A reálně na šampi nebere, protože jsem moc těžkopádná, blbě se jí ovládám na šampech, tak mě nebere na šampy, ale to mě nevadí. No a to je asi tak všechno o mě, no. Takže se mějte a u dalšího představování koní zase příště. Ahoj!